V prostředí parametrizace můžeme využít přednastavené scénáře pro jednotlivé obnovitelné zdroje a nastavit jejich vlastní uživatelskou parametrizaci. Nastavení je možné pro větrnou energii, sluneční energii, vodní energii, odpadové hospodářství, produkci a využití biomasy. Ve žluté tabulce je vyjádřeno reálné zastoupení vybraného zdroje v lokalitě. Přednastavené scénáře volíme pomocí Select boxu. V případě vrstvy biomasa, produkce, můžeme vybírat z osevních postupů pro pěstitelské oblasti nebo jednotlivé kraje. Výběr scénáře je nutné potvrdit tlačítkem Zvolit. Následně můžeme upravit zastoupení jednotlivých plodin dle našich záměrů. Podrobné nastavení zastoupení jednotlivých plodin vyžaduje hlubší odborné znalosti tématu a méně zkušeným uživatelům doporučujeme využít přednastavené hodnoty parametrizace. Pokud je uživatel s nastavenou parametrizací spokojen, může parametrizovat další scénáře a vzájemně je porovnávat. Prostřednictvím tlačítka Další se přesuneme do fáze výstupu aplikace.